Počet autobusových a vlakových spojů provozovaných Zlínským krajem je omezen. Linky jezdí podle jízdních řádů období vánočních prázdnin. V souvislosti s vládním nařízením spočívajícím v omezení pohybu osob České republice a kvůli úbytku počtu cestujících ve veřejné dopravě je ve Zlínském kraji do odvolání provoz všech autobusových regionálních linek zajišťovaných krajem veden podle jízdních řádů, které platí o vánočních prázdninách. Dále dochází k omezení dálkové dopravy. Vybrané dálkové spoje jedoucí do Brna jsou zkráceny do Vyškova a ostatní spoje do Brna jsou zrušeny. Dále jsou zrušeny dálkové spoje do Ostravy. Také dochází k omezení spojů jedoucích o víkendech. Omezen až do odvolání je také jízdní řád vlakových spojů. I tady platí přísná bezpečnostní pravidla. Kontrolujeme cestující jízdní doklady, ale pouze pohledem. Nesaháme na jízdní doklady, ani na občanské průkazy, na žádné průkazy nešaháme. Informace o odjezdech a příjezdech vlaků i autobusů jsou k dispozici na internetových vyhledávačích spojů, například na stránce IDOS a na webových stránkách ČSAD, Arriva a České dráhy.